Tak jsme přesnější, více hráčů má, bych řekl, lepší formu nebo takovou kvalitnější formu. A jak jsem říkal už v těch předchozích zápasech, my jsme ty situace měli, bohužel jsme nebyli produktivní a když si jenom vezmu zápasy Jablonec, teď naposledy v Boleslavi, když si vezmu zápas i v Brně, tak jsme těch situací měli spoustu, ale nedali jsme góly a bohužel vždycky po nějaké chybě jsme hloupě inkasovali a to nás stálo body. Jirka Klíma tam šel nějak na dlouhou nohu a přitom dopadu ho trošku potlačil ten hráč a zvrtl si kotník, takže to uvidíme, jak vážně to bude. Nechci předjímat, ale nevypadá to nějak moc dobře teď v tento moment. A druhé zranění Lišáka, tak on samozřejmě s těma svalama měl trošku problém už v týdnu, my jsme ho vytáhli z některých tréninků. Chtěli jsme to pošetřit právě na zápas a já věřím, že to nebude nějak extra vážné, ale ozval se mu zadní stehenní sval, tak uvidíme, jak na tom bude v tom příštím týdnu, takže až po důkladné vyšetření. Tam si myslím, že to nebude tak vážný, samozřejmě on hraje jako jediný z hráčů všechno úplně naplno, myslím si, že ten souboj byl úplně zbytečný z jeho strany a trošku tam myslím, že je naražený nebo nakoplý, ale to by nebylo nic vážného. Patříme tam, protože jsme ty body neuhráli, mě to samozřejmě mrzí ne vůči mě, vůči klubu, ale hlavně vůči divákům, protože když si vzpomenu ty zápasy předchozí, nebo vůbec když jsme začali tu jarní soutěž, tak jsme v určitých utkání právě nebyli absolutně produktivní a naopak jsme dělali hloupé chyby, které dneska neděláme v té defenzivě, prakticky jsem spokojený s tím, že jsme odehráli zápas na nulu. A nějakou vážnou situaci si nespomínám, že by Brno mělo, takže za to patří celému mužstvu dík, nejenom golmanovi a té čtverce defenzivní, ale celému mužstvu. Tak Jarda samozřejmě ještě potřebuje čas, on to ví sám, my o tom spolu komunikujeme, diskutujeme, šel do nekomfortního postavení, šel do středu zálohy, ale i tak byl to po dlouhé době jeho první kontakt na ligovým trávníku v rozhodnutém zápase, musím říct, jako jo, takže ale on pracuje, dělá na tom, možná to má trošku, nechci říct, ten vývoj je trošku delší, než by on i předpokládal, nebo i my, ale už odehrál pár zápasů za Bčko a budeme dál na tom pracovat a já věřím, že se časem do té formy dostane, do té předchozí. Jo, on tohle má, potom přijde zápas, kdy prostě si to předkopne, kopne si to do autu a jako jo, dneska výborný výkon, ale i v Olomouci odehrál dobrý zápas, tak jak jsem říkal už tady před tiskovkou, tak v Olomouci odehrál taky výborný zápas, běžecky dobrý, samozřejmě ty jeho centry byly vynikající a ten gól tomu dal tečku. Myslím, že ve fotbale je základ ta defenzivní činnost celého mužstva, ta dneska fungovala. Nechci samozřejmě nějakým způsobem nehodnocovat soupeře dneska, ale Brno má taky samozřejmě svoje problémy, chybí jim spousta hráčů a možná ta jejich forma není taková jako naše, ale my jsme byli koncentrovaní, soustředění, věděli jsme, že tenhle zápas je pro nás velice důležitý a od toho se to odvádí. Do těch dalších sezon to bude, nebo do další sezony to bude základ. Nedělat hloupé chyby vzadu, být bezpečný v defenzivní činnosti a naopak být produktivní, jít ve velkém počtu hráčů na soupeřovou polovinu do 16 a snažit se samozřejmě prosadit. Takže to bude, to co dneska na tom hřišti bylo, tak si myslím, že už snese měřítko.